Twoim wzrokiem świat ogarną, czujnym swym spojrzeniem szukał nas. Jezu, Pan to, modlete se, bratři a sestry, aby se má i vaše oběť zalíbila Bohu Otci Všemohoucímu. Ať ji přijme ke své slávě a k spáse světa. Ad laudem et gloriam nomini sui, ad utilitatem quoque nostram, totiusque ecclesiae suae sancte. Deus, kiosen sacrificio. Bože, ty svou církev neustále posvěcuješ obětí, kterou si ji očistil. Dej, ať žije v trvalém spojení s Kristem a při slavení jeho oběti, ať ti podává za oběť i sebe a bez výhrady se sjednocuje s tvou vůlí. Skrze Krista našeho Pána. Dominus vobis. Et cum spiritu sursum corda. Habemus ad Dominum.
Grazie, Segamus Domine Deo nostro. Dignum Veritium et justum est. V pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, svatý Otče, všemohoucí, věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky. Neboť ty jsi tak miloval svět, že jsi k naší spáse poslal svého jediného syna. Stal se člověkem, žil náš život a podobal se nám ve všem, kromě hříchu. A co jsme neposlušností ztratili, on nám svou poslušností vrátil. A ty v nás miluješ, co jsi miloval v něm. Skrze něho tě, Bože, chválíme. A s anděli a všemi svatými radostně voláme: svatý, svatý, svatý.